Podvečer. Všichni vás tady vítám, je mi opravdu velkou ctí vidět tady takový dav, takový početný zástup a jsme rádi, že sem chodíte na naše pravidelné bluesové večery. Vítám vás v kavárně Modré dveře a tato kavárna není jenom tímto krásným místem, kde se zrovna nacházíte, ale nad touto kavárnou je terapeutické centrum Modré dveře, které už za necelé 2 měsíce otevře své brány a přivítá své první klienty. Modré dveře budou pomáhat lidem a tento koncert má za účel vybrat nějaké peníze. Nebo tento koncert je pojatý jako charitativní. Jsme skutečně rádi, že jste na něj přišli. Rádi vás tady všichni vidíme. A pokud jste si všimli, tam ve vstupu je taková krabička s nápisem dobrovolné vstupné. Pokud se vám bude tento koncert líbit, až budete odcházet, hoďte tam také ještě nějaký drobný peníz, neboť tento večer má za úkol pomáhat Centru Modré dveře, které bude sloužit lidem, kteří zde budou hledat pomoc v krizi a v těžkých životních situacích. Takže nyní opět předávám slovo Pavlu Peroutkovi, Jakubu Rackovi a Jimmy Bousmanovi a děkuji, že jste přišli. This is an old trucking song for all you truck drivers. I'm sure there's one or two out there. Tak říká Jimmy, jinak muzikanti hodně taky toho najezdí. Předně nám nevyhrá na té muzice, když nás baví, tak strašně moc to najezdíme. Tak tady jasně jmenuje 6 Days on the Road. Thank you.
Steamrolling.